No a tak kdy, ten zlomový bod si trošku pamatujete, trochu, ne? Takový jako na jednou moment, kdy jste si řekl, že vás zajímá víc, než jste si myslel. Mám-li zabíhat do výmluvných detailů? Ne výmluvných detailů, ale jestli to umíte nějak romanticky a v účinní ohledu plně popsat. Jednou jsem jí vezl k lékaři s jejím synem a vzala si takové upnuté džíny s výšivkami a já jsem si v té chvíli poprvé, přísám, že poprvé uvědomil, že ubytovávám hezkou mladou ženu. Ale do té doby jsem to nevnímal. Do té doby opravdu, jestli mi to bude uvěřeno, jsem měl doma uprchlici z Ukrajiny. Ano. Která chodila obalená takovým podivnými vrstvama v oblečení a tak a náhle blížilo se jaro a přišla, vyloupla se do těch upnutých džíny. To je pohádkový příběh, co vy máte. Za to, že jste se dobře choval, se proměnila v princeznu. Já takže jsem trochu zůstal žabákem. Ale všimnul jste si, no a to jste takhle jeli teda k doktorovi. No a teďko ta její odezva, že jo? To, že vám se najednou jak si hnulo, co si v tom vnímání je hezký, ale jako ta reakce její. No tak ona to prožívala velmi dramaticky, jaksi, že dělá něco proti své víře a tak, ale tím, že se jí manželství fakt jako rychle rozpadalo a nic tam jaksi nefungovalo a ona si tohle i vykomunikovala nějak s rodiči a tak dále, tak pak se prostě konečně uvolnila. Já si myslím, že se známil s mojí rodinou, se svými třemi dcerami. Mm. Jedna z nich bydlí hned naproti, takže oni se zkamarádili, což mi samozřejmě dělalo radost. No ono, když se jaksi partnerce rozpadá manželství, tam je výhoda, že ten chlapík v tom může hodně pomoct. Ten druhej. Ten druhej, no. Jo, jo. Mají jde cestu, jak z toho často. Ale ne, ale tak ono to má řadu takových úskalí i tou situací, že ona byla uprchlice, že jo, s dítětem. No, aby jsme to jenom, abych to tady já jenom jako nezlehčoval, no. Tak jako čelil jsem i takovým jako na Facebooku třeba, že przním ženy ukrajinských vojáků a podobné jako argumenty padly. Jo, a když si to hledáte, tak to dostanete, hele. No, tak její manžel nikdy nebyl na vojně, jo. No. Je doma, vůbec voják není, že a tak dále. Ale to jste si našel na sociálních sítích? Ne, tohle vím od Olenky, ale jako myslíte ty kritické poznámky? No, tak na tom chodíte, Facebooku no. To nám, tak já na doporučení nakladatelství mám Facebook a občas tam mě tam ten mohla zeskočit. No, tak kolik čtenářům, abyste mohl inzerovat nějaký akce a tak, no to jo, no. Ale jinak tam se tohle objeví na to tata, že jo. No a dneska už je to ale tak rozvinutý kvalitní vztah, ne? Jo, tak dneska už je to všechno v pořádku. A jak to máte třeba s vařením? Vareníky, pelmeně, výborná ukrajinská jídla. No, takhle, jo. Celá rodina naše na to máte chodí. Dobře, ale vareníky, no. To znám, pelmeně, no. Na to my chodíme s Ivankou někdy. Pirohy. No. Oni dokonce měli v Brně na to nějakou speciální restauraci, kterou vedli jenom Ukrajinky, to mělo hned velký úspěch. Oni mají výbornou kuchyni. Jo, už vás to nudí, ta kuchyně, jako jo, nebo... Ne, já jsem nadšený s vařením. A nenašli jste tam nějaký rozpory, takový kulturní, myslím? Jako, že jste si to museli trošku vyjasnit v rámci soužití, kdo se sprchuje první, nebo takovýhle? No tak každý soužití, začátky jsou těžký, tady jsme si leco vyjasňovali. Třeba do dneška se přeme o vztah k synovi, o její vztah k synovi, protože Olenka svého času považovala za normální, že doprovodila syna do školy. Pardon, oni jdou něco opravovat. Jo, váš mikrofon. Já jsem se lek, že můj. Bacha, on je po té operaci, jako jo, tak abyste ho nerozflákala nějak. No, to je kousek. Jsem to poškodil, ne. No, ale tak... Takže ho doprovodila do školy, vrátila se domů. Promiňte, já vím, čím to je tím, že tady máte ten VoIP a on stíní tomu mikrofonu, jo. Tak se takhle držte, to je dobrý, no. Dobře, tak... A nebo to můžete udělat nenápadným gestem dobroděje, takhle. My vypravěči víme, že z téhle historky už nic nebude. Teď. Ne. Ale ne, tak prostě chodila tam a zpátky mezi školou a domovem a to absolvovala třeba čtyřikrát, než jsem jí to teda odnaučil, ale tak to bylo až takové jako... Jako, že měla starosti o toho syna. Až hysterická mateřská láska, pak už dneska teda pro něj chodím já v poledne. Jo. A zdraví vás, když tam přijdete? Samozřejmě. Jo. A ptá se, proč tam nejsem autem, proč jdeme zase pěšky. Jo.
ale tohle je přece něčím kuriózně krásný, ne? Jo, jako... je to další z kuriozit mého života, ano. No, pro mě zbytek šlapem vodu už tak jako. No a někoho z její rodiny už jste taky poznal? Maminka byla na návštěvě v Sázavě. No. Ona je tak trošku moje vrstevnice. To je fajn, že člověk si rozumí i s ní, právě, že jo? Takže jsme si blízcí. Já jsem oprášil zbytky své gymnaziální ruštiny a hezky jsme si popovídali. No a jak třeba ta vaše paní už se podívala taky na knížky? Oni vyšli v ruštině? Některý? Ona už je schopná číst česky, takže ona, myslím, báječná léta a něco ještě přečetla v češtině. Česně. No, ale v ruštině pár knížek mám, ale já vlastně teď ani nevím, jestli Olenka čte rusky. No. Aha, to je teď pravda. Možná ne a já vím proč. Ale... No, já taky vím proč, no. A nedivím se jí. Tak. No. Tak vy jste takový hudební děti hudebních rodičů. No, to je hezký. Říct, no. No, tak máte ty talenty v rodině, u nás ani ťuk, no. Nic. A nikdo. Zase jsou jiný talenty. Já vím, my pořád přemýšlíme, který máme, protože nemůžeme žádný najít nikdo. My neumíme kreslit, zpívat, nic. Čekáme a zatím... To nepřichází, jo? Nebo... No tak říkáme si, že to je nespravedlivý. Že takový kurvy nejsme, aby jsme byli bez talentů. No a tady dvě dětičky nasypáno, pánečku, jen to svišť. A vy jste jaký ty partnerky takhle doma jako? Já myslím, že docela klidnej. Jako. Klidnej, jo. No, umím se rozčílit, to určitě. Já myslím takhle třeba, jako co, jestli vás baví vařit, nebo takový věc. To taky. Jo, to vás baví, mě jo. Baví, peču, vás baví pít, jo. Radši. Prosím, co pečete? Ne, vždycky se to podaří, jo, třeba štrůdl, no, to ta snaha je štrůdl u mě byl tragédie, ale třeba bábovka mi jde. Jo. No, nebo linecký. My jsme taky babičce. Dělali jednou bábovku, no. Já se pamatuju, protože jsme ji celý den nemohli dostat z té formy. Ale to bylo tou formou, oni to dělají blbě. A dobrá byla, aspoň když jste ji vedl. No, byla to byla taková maděra, jako z bábovky, no, potom jsme to jedli lžícema, ale dobrý, velice dobrý. No, ale tak to je hezký, že máte, že to děláte jako dobrovolně a ráda, že jo? No, tak já si tím vyčistím hlavu, protože jo. Člověk celý den, jak je v té muzice, to prostě no, to nezná hranice, jako no. To člověk o tom přemýšlí furt, tak aspoň u té bábovky se uklidním, jako nějak. Jo, to, no tak to je výhoda, že vy se uklidníte u bábovky, no. Protože některé ženy se uklidňují úplně jinak a celkem z toho žádná vařba nekouká, no. A mimo jiné, ještě jsem se chtěl ptát, ona vaří jako třikrát denně vám, ta paní? Vaří opulentní večeře a víkendové obědy, jinak v oběd se jsem schopný udělat sám. Jo, dobře, děkuju za odpověď. No, no tak vy vlastně, když teď budete v tom obecním domě, to je ten váš projekt taky? Ano. To je můj jenom. Jenom ale, má? No, no. Ale on vás tam bude doprovázet? Je to tak. Já to ještě se přiznám, že jsem nad tím moc nepřemýšlela. Jo, jo? Vy nevíte, jako, jestli on tam bude bubnovat. To, ne, bubnovat ne, to já mám svoji kapelu skvělou. Jo. Takže to já... Jo, tam by kluky, se on nedostal. Kluky nevyměňu. Jako. Se těším, až se na tohle bude dívat. No. Já taky, no. Pěkně děkuju. A ne, ne, ale no, on tam bubnovat nebude, ale myslím si, že to bude skvělý koncert a navíc část výtěžku jde na dobrou věc, protože já jsem se dala dohromady s Veronikou Kašákovou a část výtěžku půjde na dětem, na její nadaci, takže mám radost, že se to takhle podařilo. To je hezký. A kdy to bude? 1. října příští rok. Ono se to taky musí plánovat takhle hrozně dopředu, že? No musí, no, ale samozřejmě to... říkám, prostor je zabukovaný, všechno je daný, ale ještě jsem nepřemýšlela nad to nějakým konceptem, takže musím se zamyslet ještě. No a jinak, když takhle žijete s partnerem jenom tak, tak žijete v Praze? Za Prahou, kousek. Kousek za Prahou. Mm-hmm. Máte zvířátka nějaké? Mám, já mám pejska, no, no. Pejska, jo. Kousek za Prahou, takže tam taky nemáte žádný problém, že máte jiný představy o tom vyžití.
A jaký představení? No, že právě některý třeba člověk nechce, chce být v centru města v tom vašem věku. Ne, já jsem se bála toho trošku, jako no. Za tu Prahu, ale ono je to opravdu tak 10 minut od Davids, takže je to... Já vím, ale v noci ve dvě, ne? Ne, to ne. To znám tyhle lidi, já to mám 4 hodiny na Václavách, no. Ale ráno to jede 2,5 hodiny, že? Z toho 2 hodiny je v Loubětině, ale... No. Ve dvě v noci je to 15 minut, no. Tak tohle ne. Ne, to nemáte. Je to fajn, je to docela dobrá cesta, no. No, no ne, protože, že jo, a speciálně ženy chtějí to vyžití ve městě někdy. Jo, galerie. Já na to tolik nejsem, já mám ráda svůj klid. Jo, já aha. Jsem ráda jako doma a nevadí mi být i sama, jo. Že fakt se jako... No že fakt jste, si jako poradím. To zvláštní, protože často ty ženy chtějí právě přítelkyně, galerie, program. No jenže to je právě, když nemáte práci jako já. Jo. Já jsem furt mezi lidma a furt mám nějaký akce a furt je hluk kolem, takže já ráda jo. Prostě doma mám klid. Si spočinete v klidu. A dalo by se to asi, no. Ale druhá věc je třeba i ta reprezentace, protože zase, když vám zní ta písnička v Itálii někde na horách, tak vám pak píšou Češi, slyšíme tady, je to naše to Češka. Je... To je taky hezký přece. Ale to si tak může... někdo to dělat může, ne? Jako, nebo... Já to nezakazuju, mně to jenom přijde škoda. Já myslím, že byste měla zpívat anglicky, česky. No to teď dělám. No. Tak, nebo jako, no. Máte možnost si to poslechnout o to obojí, no. Nemám, protože jste to nepřinesla, jako. Jsem takhle bez ničeho dlouho, nikdo nepřišel, no ale... Ještě abych se radoval, že jste nepřišla s taškou prázdnou. Ne, ale to je ono, jako, a když si, samozřejmě jsou lidi, kteří si notujou starý Beatles nebo Stony a nevím co, protože to nese tu dobu, ale ta čeština to je průnik jako daleko silnější v Česku, nikde jinde. Nikde ale já jinde. To obdivuju, když někdo umí krásně zacházet s češtinou. No. Cimrmany zbožňuju třeba. A to se nedá zpívat Cimrmani. Teda dále, to je jiný druh jak muziky. Který epizody teda? Já, tak se podívejte, máte řadu českých písniček, které jsou krásně, jsou to jaksi básně. A lidi jsou přitom roztesknění, protože to má v sobě hloubku i ten text. Ale přesto věřím, že ta emoce prostě... Ale nebudu se s váma dohadovat. Ne, to já s váma nebudu válčit, já to dělám pro vaše dobro. Ber, neber. No, tady hážu v podstatě zdarma tyhle ty zlatý nugety, ale... Je to na vás, jsem o tom bytostně přesvědčený a vůbec o tom nepochybuju. Co si myslíte vy, Michale? Jak on se hned tak jako... Já s mojí průměrnou angličtinou jsem pro české texty, protože já to nedocením úplně. Já, že bych jako běžel ke slovníku a hledal si tam nějak. Navíc to často ani není rozumět, to slovíčko. Že? No za prvé, za druhý, po překladu tam ta emoce vypadne. No. Jakmile mám tak precizní angličtinu, že to vnímám přirozeně jako jeden ze svých jazyků, no tak to odpadne. Jo, to je v bazénu, byli oba spolu, no tak to nejde. No, tam za vodou nějaký roští nebo co, to nejde. No tak uvidíte, třeba vám to dneska někdo ale, jako předá nějakou no, ale přijďte, ne, tam je jeden problém. Já chápu, že všichni chtějí být světoví a světová je angličtina. Angličtina je daleko lepší na zpívání jako hudební jazyk, jako řeč proudu. Ale čeština je vzácnost. To je pravda. Umí jen pár lidí. A já myslím, že právě jsou lepší ještě než já, který to jako předají tu emoci v té češtině líp. To nevadí. Proto jim to neberu. To nevadí, ale když se vám to jednou povede, tak to je to, co zůstane... v tom zlatým fondu téhle země. Žádný jiný. Žádný jiný. A to je ten příběh. No. Ten je krásný něčím. Oni taky, když jedete s nějakým taxikářem někde ve světě, tak on se ptá, odkud jste, když to řeknete, tak neví nic. To je pravda, bohužel. No a pak se ptá, pak řekne Jager teda, nebo Nedvěd, nebo tak. A pak se zeptá, jak se tady mluví, až mu řeknete česky, tak se málem nabourá a říká, vy máte svůj jazyk. To je smutný vlastně, no. No a my jsme se za to tady tloukli. No, ale já vám to neříkám, abyste si hrála na vlastenku, vám to říkám, protože si myslím, že na tom vyděláte. Nejste první takhle, kdo mi to říká. No ale doufám, že budu poslední. Nevěřte tomu.
Podívejte, tady byla minulé paní Rotrová, ta zpívala písničku, tu vám do dneška i předecituju celou Řeky lásky prou. No, ale to je třeba příklad člověka, který vám to podá i tou emocí, takže si sednete na zadek. No, ale to zpívala anglicky, tak nic. River, hele, takový nějaký. Jsem slyšel Riverů, hele, všude. A co já, to je jeho řeka, když zpívá River, to je nějaká anglická, americká řeka. To vím, no. No a budete taky spolu vystupovat? No, my jsme vydali teď EPčko společný. EPčko? No, ano, tak to je zrovna ten nosič, o kterém mluvíme. No. Ale zase jenom limitovaný počet kusů, protože... No, to je to všechno lidi, dobrý, je limitovaný. Jakmile lidi slyší, že je něco limitovaný, ne, tak to potom hned jednou. To je úplně jiný. A na to já jsem hrál i osobně vždycky. Jo? No, že to je limitovaný. No, no, tak. Tady je to taky vlastně limitovaný. Ale limitovaný, máte pravdu, to poutá úplně jinou pozornost. Mm. Menšího množství lidí, ale o to silnější zájem. Někdy. Je to je jako, když je krize, tak špičkový značky se prodávají pořád stejně dobře. Že? Mm. A vy jste vydali teda limitovanou edici, byste to nepřinesla jeden kousek? No, já se omlouvám, no, to prostě... Jak to nějak zařídíme, to pošlete kurýrem, no. Ale hlavně ono, no, nechtěla jsem takhle to, jako vám to podstrkovat, no. Ne, no příště. Tak příště. Příště, až bude to A vy už spolu album. Žijete jako trvale s tím, ano, no, jo, jasně. Jako partnersky. Už docela dlouho, no. Dlouho? Jo, jak dlouho? Šestý rok. To no, tak to už je pěkný. To se říká, kdyby to nedopadlo, tak už je to pěkný. Jako zní to už dobře, no, to je pravda, ano. No ne, tak je to hezký, ne? Jo, jo, to víte. No akor, že se můžete také doplňovat. Jo, tak jako samozřejmě, jako máme každý třeba i jiný názory na tu muziku, ale no samozřejmě tak, někde se to protne a... No, to mají taky některý, no bude dělat světáky. Budu strašně důležitý, teďka bych to tady řekl. Co já trochu vám jinak. Můžu říct, no. No ale některý nemají tu dispozici, jak si pro ten jazyk, tak si jim to možná i stane. Já nevím. No. Ale a vy hrajete i v divadle, ne? V divadle jsem hrál, jako mě se podařilo ve Francii hrát v divadle s dcerou Petra Brůka. Studovali Dobrou duši ze Sichuanu. To byl vlastně celý rok divadla, co jsme jezdili, to bylo 100 zájezdů. 100 zájezdů, po Francii, strašný. Belgii, Švýcarsku, to bylo hrozný. A potom v Itálii se mi povedla jedna věc, kde já jsem snil vždycky zahrát si Kafku v Praze, co od Kafky. A tam je italský režisér nabít zámek, pana K., jo. Italštině, 4hodinový představení. Jo. A tam si říkám, že se mi ta italština jakoby posadila prostě tam někam, kde dovnitř. Dovnitř. No ale tak teďko trávíte, když nejste v Česku, jak jste v Itálii spíš? Víc v Itálii, jo. Protože tam děti mají 14 a 9, takže... No. A v Římě nebo kde? V Římě, jsem v Římě, ale tu už jsem taky projel Itálii, kdy jsme bydleli s partnerkou zpočátku Lago Iseo, to je na severu u těch jezer. Pak jsem byl v Avecánu, v horách, kousek od Říma, teď jsme v Římě. No. Tady je krásná. Nádherná. A i dobrý lidi, ne? Výborný. Já jsem byl, především jsem byl v Neapoli a bylo tam 25 stupňů. Já mluvil o lidech, vy mluvíte o teplotě. No tak, ne, ale tak, jsem se přesto chtěl dostat, že asi to teplo. Ne, ale já tam nebyl na tom jihu nikdy, ale... Tam oni totiž ty ze severu říkají o tom jihu, že to je Afrika, ty Jižani o tom severu říkají, že jsou to Němci. Ano, přesně, Švýcaři někdy. No. Až, jako. Ale ta země je krásná. Země je nádherná. Ta kuchyně je vynikající. Vynikající, úplně skvělá. A vaříte taky ty italské jídla? Už jsem začal. Jo. Já jsem právě měl s těma špagetama takový jako... Špagety, já miluji. Když jsme to vařili na koleji. Tak jsme prostě to museli házet na zeď a když to drželo, tak to bylo jako hotový, jsme říkali, jo? Když ta špageta neodskočila. Neodskočila. A tak jsem potom tý manželce říkal, Irene, jak vy to děláte, že máte prostě ty těstoviny tak dobrý, jaký, kde je prostě ten klíč k tomu. A ona vzala takhle ten pytlík a říkala, podívej se, tady je napsáno kotura, jako kolik, 10 minut. 10. A al dente 9. Mm-hmm. Tak si to natoč a udlej to 9, ne 11. Jo. Ne prostě jako, a hotovo, prostě vynikající, vynikající la pasta. No a to v tom, tohle já dodržuju na těch jídlech, že když tam jsou ty návody a vařím to, tak já teda a někdy žasnu, co na konci jako mám. Teda nemyslím se špagetama, ale někdy, když je to takový to, tak já to dělám všechno podle na konci je nežratelná hrouda. To se mi taky stává. Jsem dělal guláš dětem a nějak se mi připek.
Tak jsem to potom tak jakoby zamodlil, říkám, udělal jsem vám guláš z Bojnické. Jo. Takže to se dělo, ale to si dali taky, jako prostě to jedli, tak nějak se tvářili u toho, ale... No tak oni ty italský děti budou z hlediska kuchyně rozmazlený, že jo? No tak já nevím, on je zvláštní, když třeba Francouzi byli malinký, tak se mixovali takový ty různé zeleniny a prostě to jedli. A ty Italové mají prostě od těch 6 měsíců už mají la pasta, to jsou takový těstoviny strašně malinký, on je to jak krmení pro rybičky skoro. Mm-hmm. A to už se jim dělá, takže oni jako la pasta... Jo, oni už mají malý špagetečky. Malý špagety nasekaný. Aby mohli do pusinečky si to dát. Přesně, tak jo. Nějak to dělají, no. Takže malinko to... manžáričko takový jako... Manža bene. Ne, tak ale to je na Itálii něco uchvatného, jiná země taková není. Není, a hlavně jako Italové, když vám vaří, tak oni si na to dávají strašně záležet, protože je to jejich ctí, je to já vím, čest. Já vím, no tak to taky, když jíte pomalu, tak on klidně řekne, co je nechutná, právě, se vyděsí, no. Jakože... Že... No a tam mají hrozný obědy, to jsou jako 2 předkrmy, no. 2 chody před, potom 2x jídlo, 2x dort. Ale vy jste teda vlastně absolvoval tu základní rodinou takovou konstrukci ve Francii a pak v Itálii. Ano. A tak je v tom zásadní rozdíl? Není. Není. Ne. Ještě byste měl zkusit českou. Uvidíme. No, zatím. A ta vaše paní byla se tady podívat? V Čechách? No myslím ta Italka, nebo ano, je to Italka? Samozřejmě tam miluje Česko, miluje knedlíky, miluje českou kuchyni. Jo. Ano. Říká Čita de Oro. Teď si mi posílal fotku, že sněží, tak byla úplně nadšená. Jo, oni to milují, oni si myslí, že to je taková zábava. Že jsme byli v té Neapoli, že jsou to jako tam bylo jo, vánoční ozdoby, sníh a tomu tak. Tomu by člověk nevěřil, no. Jo, no pak 3 měsíce tady. 3 měsíce. Celý odbahná. To já jsem začal dneska ráno. Jo, začal, no. Jsem najel na já včera první nudle jeli, no. Jsou takový listopadky, jako ahoj, zima. No ne, tak to oni neznají, že jo. No, tak... Neznají nás. No ale tak mají ty Alpy taky. Tak to... Ne, tak oni mají ty Apeniny, že jo. No. To je kousek, to je 80 km od Říma, najednou přejdete, tam máte Apeniny, to je 2900, 2500 metrů. No, to je krásný. Ty hory jsou krásný, to já, když jsem tam poprvé jel, tak jsem si říkal, snad není možný, takový hory takhle blízko Říma. No. Tam jste ani za hodinu a můžete lyžovat, jako krásný. No ale tak ono, třeba dneska lítá do Říma je taky sranda, když letíte, to je hodina je. Něco, že jo. To je hodinku 35. Hodinu půl, když máte vítr v zádech, hodinu 20, a když ho máte proti, hodinu 4. No tak se podíváte večer, kam bude vítr a podle toho plánujete. Zítra silný vítr, tak tam jenom skočí. Ty společnosti, takový ten low cost, jako celé nestojí, mají většinou zpoždění. Posledně se mi stalo. Já vím, ty to 8 berou. Hodin zpoždění. 8, no ne, oni to berou, že můžete být rád, že se tam dorazil. S tím, že pokud máte čepici, tak je za příplatek, že? No, ale... Myslím, že každý z nás ztratil 3 až 5 kilo. A oni nic domorodci nevařili? Jako domorodci vařili takovou věc, oni tomu jmenují ságo. Ságo? Ságo, to jsou prostě palmové listy, ten tvrdý kořen jako toho listu se začne škrábat, to jsou takový těsto, který se zabalí do listu banánu. Ono to vypadá jako hot dog skoro, ten list se nejí samozřejmě. Hodí se to na oheň a když se to vytáhne, tak se to sní, nemá to chuť, nemá to jakoby určitou... konstanci, kterou do sebe člověk nasouká a je zasycen. A jinak, tak zasycen. No ale tak trošku to je háklivý s těma domorodcema, ne? Vyžaduje to určitou opatrnost, aby k ním člověk byl decentní, anebo tak, ano, aby se nenaštvalo a najednou by jeden nezmizel a byly by vepřový hody druhý den. No právě. Vepřový jeho věří. Jako. No ne, tak je to vždycky takový velmi je takový, delikátní. No, je to takový dívat se prostě, aby dvoupatrný. A co ženy tam byly tam? Mentavajky, protože my jsme tam ženy žádný nevezli, nás bylo 10. Ne, ale Mentavajky byly skvělý v tom, že když nás vysadili z toho autíčka, měli jsme jít ty hodiny pěšky, tak vlastně ten materiál, to bylo, každý měl bágl, tohle, všechno to bylo mokrý z té lodi, protože těžký, to stříkalo, těžký, jako, takže když to mělo 20, tak teďka to mělo 40 kilo, tak oni jako vyřídili, Pepa vyřídil přes toho průvodce, že nám pošlou nějaký ty nosiče. Ano. A to byly jenom ženský. Byly tam jenom... přišli takový tintítka, 1,50 m, prostě 40 kilo, ani ne. A ty vzali ty bágly, že jo, na boso a šli. A šli.
a my s těma báglíkama, takovými doplňkama, prostě za nima a jako... Jako DGEU. No prostě na nás koukali, jak je nás degenerovaný Evropany. No. Jo, protože, a oni to ušli... A oni se vždycky zastavili a čekali, počkali na vás. Až... A furt to měli na zádech, jakože ne, že by to sundali, že čekají těch 15 minut, než my dojdeme, jako, jsme se nestratili tam někde. Takže takhle, jako no, ženy tam byly samozřejmě, ale... No ne, ale že tam někdy vznikají takový delikátní ty, že oni mají nějaký zvyk, něco se nesmí, něco se dostali instrukce. Nesmí se hladit hlavy dětem. Co se nesmí? Hladit hlava dětem, jako pohladit. Se nesmí. Ježiš, ještě, že by to říkat, to nebo bych udělal, ne. Hezký chlapeček. No právě. Já jak vidím malý dítě, tak ho hned hladím po hlavě. No. Ježiš, co ještě? Nebo šahat na voštěpy. Šát na voštěpy? Na voštěpy. A já už se podíval, to máš ostrý. No právě, ten hrot voštěpů je napuštěný jedem. Jako ježiš, máš to moc pěkný. Takže při scéně, kdy jeden z nich střílí, jako, tak všichni jako říkali, a nemůže střílet s nějakým voštěpem bez toho hrotu. No, že by byl nejedovatý, jako. No, takový planý voštěp, no, jenom cvičný. No ne, ale takže hladit dětem hlava se nesmí. No, nemělo by se, oni na to jako... No, nemělo by se, nesahat na voštěpy. A co třeba? Pak většinou Josef nás jako vyučil, jako co bychom měli dělat, neměli dělat. A to jako zabralo a holčička se z toho dostala. No tak to je krásné. Tak by to zvláštní, protože vám řeknou, kdyby vás kouzhat, no. Aby taková říčka, ze který se pije, už to jsme chodili do práce a tak dále, protože tam cestičky nejsou. No. Tak říkali třikrát přejít řeku tam, sem, tam a jestli Bůh chce, tak se uzdraví. Jestli Bůh chce. Tak. A když nechce, tak jenom jednou, tam a... No třikrát, šestkrát, ale když nechce, tak nechce. Ne, tam je důležitý ten dodatek, ano. Jestli Pán Bůh chce. Ano. Ale jak jste... Nebo duch lesa, tam říkají duch lesa. Duch lesa. No, ale tak ono v Česku těch rolí vám asi přibude, protože tady moc chlapů není. Toho vašeho typu. Nevím, no. No. No tak musíte tady taky bejt, nesmíte pořád někde lítat. No právě, no, to je... No tak vy musíte kvůli těm dětem italským? No ne, to je kvůli jiným pracím právě, no, to je ten problém, no, že dneska jako po tom covidu vlastně se hodně připravuje na poslední chvíli. Jo. A je to i otázka jako ekonomická pro ty produkce, hlavně francouzský a italský, že prostě dělat přípravy na poslední chvíli je pro ně materiálně lepší, ale tím pádem jako se zavírají dveře k plnou projektům, protože už máte něco roztočené. Jo, a třeba s ním to... o tom, že se ostříhám, ale to už je třetí rok, co mi říká, ne, to je dobrý, počkej. A potom v podstatě roztočím jednu věc, pak mě vidí do další a říkají, ne, to je dobrý, nech to. Ne, to se nestříhejte. Ono to jako roste a roste. No, nestříhejte, no roste to, no. Roste. Ale to se nestříhejte, protože to si strašně změníte typ. No, ale já to mám rád, jako. Co? Změnit typ, jako, že člověk... Já vím, no ne, ale tak, no, když sám říkáte, že oni vás takhle berou, no tak to, když se ostříháte, tak budete... Ne, mně se líbí, když vás nepoznají lidi. Když děláte roli a neví, že to je Ivan Franěk, jako. Tomu řeknete, no to, tam jsem hrál v tom, a on říká, co jsi tam dělal? A říkám, no toho a toho, a on říká, ty vole, to zbyl no, to, jo. No já vím, ale tak, jako když si na tomhle budete zakládat, tak bude nejlepší zůstat doma teda. No, tak já nevím, ale říkám, no. Já mám změny rád, jako změna je život. Ne, změnu já chápu, no ale tak tohle u toho herce, to je jako některý, když hodně zhubnou nebo hodně stoupst, tak si změní typ a ono to pak najednou... Jako najednou ty lidi nemají tu představu, myslíte, jako ne, to, co vás zaměstná, ty, ale... No ne, ono to pro ně není to, co si vybavují, když se to jméno jo, řekne, nebo když ho vidějí na fotce, tak oni vás vidějí v jiném filmu a pak tam si někdo jiný, že jo. No. No to je ono, no, to je škoda právě. No. No, ale tak druhá pravda je, ono se taky člověk podle příležitosti rád přizpůsobí. No. Vy to znáte, tam je právě to kormidlovat všechno, by to člověk ustál, že? Protože člověk chce furt tu práci, protože mě to baví, tak chce furt točit a najednou ne, najednou máte 5 dní, to, tak je to takový jako, no je to jako právě taxikář. To vybruslit všechno. Je to jako taxikář. No, jako taxikář. No? To se všichni smějou, ale žádný velký rozdíl to není. Tak čekáme na Rito, no. Pak přijde režisér, řekne, kam to bude, tak tam jdeme. No, jasně. A jasný, když řekne, že chce kratší cestou, tak kratší cestou. Mm. Když řekne, vem to přes most, tak pojedeme přes most. Jasně, no. No, to se je nejde. Je to fakt, je to pěkný. Ale na druhou stranu, to na tom není nic ponižujícího. Ne, absolutně ne. Ne. Já chci říct, jako toho si vážím, toho filmu. Jednak, že mi otevřel dveře do Itálie a jednak, jako, že jsem ochutnal na doraz tu moji práci. No to chápu. Jak to může být krásný, když je to kompletně. Jako.
zase něco, že? Já jsem pamatuju, jak jsem čekal, až mi někdo zavolal, dokonce se prolí telefon, linku, proštudoval všechno. Pořádku a měl jsem kamaráda z Kamenného, ptal jsem se, jestli mu někdo volal, on říkal mě taky ne, což mě uklidňovalo. Když mě někdo zavolal, tak jsme se chvíli nemohli stýkat, protože jsme se cítili jeden moc šťastný, druhý nešťastný. Ale každý den jsem šťastně čekal, pak jsem si řekl, tak dneska zase ne. No. Já to znám. No. To je takový herecký příběh. Ale on je něčím pěkný, protože povinný to není. Člověk to dělá, protože chce. Přesně.